Zdravíte tam u dalšího dílu u hry Age of Mythology Extra Edition, tak má 27. misi, kde se jmenuje Studna Urdu. Ty vole, tahle studna, to jestli si pamatuju dobře, tak to je taková ta brána, kde musíme zase vyřádně zase hrát. How long ago did the army of Gargarinsis pass through here? Not long, a few days perhaps. They went to the mountains to the north and started building walls and fortresses. Then that is the entrance to the underworld. He has already reached the gate. If he opens that gate, your Ragnarok will happen. We must stop him. Takže jsme... Kurva, vole, co to bylo? Skipper? Jsme tu zase dostali nějakou vesničku a můj úkol spočívá v čem, ukaž? Postav armádu a znič bránu ke studni. Tak jako já mám nějakou armádu, ale nevím jako jak dlouho to bude trvat, ty vole, bo to jsem si teď upgradenul, ty vole. Teda upgradenul, roznožil ty. Dělaný, což by... Nejmenovaná bývalá přítelkyně jednoho nejmenovaného týpka říkala, že to je množírna. Množírne, pičo. Dřevo bych asi potřeboval, ne? A zlato, kurva, kde zlato, pičo? To není zlato? To není zlato, vole, nikde, děláš si prdel? To fakt nikde není zlato, mám, kdo mi nepracuje? Jau. To je týpek. Tyhle tři, vole, běžte na dřevo. Dřevo a pak udělám farmy zase. Mezi tím to půjdu prý dál. Uvidím, to je ta studna, že? To je studna Urdu a to je ten kokot. A divného ví, že je vidět jako modrého a mě jako červenou. To je pak jídlo. Tady jsou nějací typci, které rozebeme jak nic. Tak a půjdeme dál. Někdo mi nepracuje. Tady běžte. Ty kokorole, tam je ta pevnost, vole. To nemusí s ničím jako hned takhle, vole, ovšem. Jako asi bych mohl, že? To bych mohl, vole. On nebyl by od věci, kdyby tihle dva zničili ty, vole. Jo, to dávám jak nic. Boom, hodím si... To bych mohl něco postavit. Vy dva umíte stavit, že? Pojďte tady, vole. Boom. A teď je rozjebeme jak nic. Svině zasrané, vole. Tak to se mu konce skoro ti jebe, vole. Já nechám je healovat, bo ona healuje je rychle akci, vidíte. Boom. Co to je, vole, takový heal. Dám si ulsarky. Jsme pod útokem. Jsi až prdel, ne? To si děláš kundu ze mě. Ne, oni mi zničí můj vůz. Kundy, vole. Aha, ale jo, typci mají 3 damage, co, a zatímco můj týpek má 9, vole. A navíc, kdyby se ptali, proč jsem dal ulsarky, tak to tím, že oni se rychle cvičí a je to jako easy. Tak, dáme zvonek zpátky, dáme tady zase povoz, easy. Trošku se tady povozí, týpci. Tak, já už můžem jít, vole. Půjdem dál. Vím, že to je takhle dokola a tu je ta cestička, takže já půjdu tu má rovnou, vole. Takže to zkoušíte s těma třema damagema hud, vole. Tady městské centrum, které rychle obejdu. Ničím jednou týpka, vole. Rychle půjdu kolem, tady zničíme zase týpka, vole. Dalšího pičo. Easy a můžeme jít dál, vole. Jako, ale je dobré, že stří do hrdiny to městské centrum, vole. Povede naše kopí, přivede se na oblehení. Wow. Jsi až prdel, ne, země, vole, že to je taková armada. Taká armada, pičo. Jsi až prdel, vole. Tak nic to šipo, se mu uděláte tu ještě jeden dům. A co neřekne, vy běžte na maso, bo já potřebuji maso, vy pojďte ke mně zase tady. Co, jako Arkantos, halo? Jako zatím prohrávám, jako. Jebe ti?
Na to, že mám silnější ty, tak jako nic moc, ty vole. To je tím, že mám sekerníky a já ne, vole. Zabij sekerníka, ty kundo. Oh, nehajzl, chápiš? Vyhle, to se na oblehání, dobré oblehání. Zapalím tu něco, pičo, bož mi to sere, tak zhoří tu chrám. Boom, 16 Ulf's Arku, můžu vzít, jdem. Chrám dole, pičo. Týpky mám dole, vole, brana 2 hodiny. A zniž branu ke studní, vole. On už žutek, jo, týpek, zasraný, vole. Takže teď musíme zničit věže, které jsou tady kolem. Městské centrum mi mezi tím střílelo do mojich krásných úsarků, vole. Takže oni půjdu na druhou věžu a se to vybaví. Tady je třetí věž, aha. Kažka dáváte, jako celkem dozvat ti úsarkové. Oni mají malý damage, ale když jich je hodně, tak to mají úplně rychle. Rychle útoky, vole. Co je, tady zmizla věž, vole. A nikdo mi umřel z hrdinu. Kdo mi umřel? Jo, Kentaur, vole. Pane Kentaur, jako co tady děláte? Co když jste šli třeba dál? Pronásoval jsem tě, Garganci, nezastavíš mě. Poraz všechny jednotky mýtu, které brání studnu urnu. Urdu. To bude tak těžké, ne, vole. Počkej, to už oni dali všechno maso, tak to je vlastně jedno to, že konec, ne? Že bude konec, sluším, nebo nebude to konec, kurva? Ty myslím, že jsou celkem krátké, vím, že jich je celkem 32, vole. Jako ne, že jsou krátké, ale ta jedna ke konci tam, jak musíš čekat půl hodiny, to přeskočím, to já dělat nebudu. Je prostě pičí, abych čekal já půl hodiny na to, aby tam přišel týpek, porazili jsme a boom, jedna scéna na 2 vteřiny, vole. Kaš, scénku? Do not let the appearance fool you. The well will take us to Niflheim. You go first, Chiron. If you fall screaming to your death, we'll just stay here. Ugh. When you decide which of you will go first, I'll be waiting at the bottom. A jo, tady ještě jedna mise, znak, to jsem úplně zapomněl, že tam budeme hrát zase za ty dva trpaslíky, ty vole. Nikde se samozřejmě zatím zadílo a jdeme se příště. Zatím čus.